Tak, já vím, že Wartamer se dívá, takže začneme nejdřív Wartamerem. Sorry, ale hele, řekl jsem ti, abys tady byl na vlastní popravu. Takže, přátelé, já beru feedback váš. Opravdu jako hele, beru váš feedback. Hi YouTube, beru váš feedback. Rád si vždycky poslechnu zprávy a dost často mě upozorníte na věci, který bych jinak sám minul to se stalo dva nebo tři dny zpátky, kdy Wartamer prokázal, že stále ani po všech problémech, co jsme měli, občas nemá cit na to, jaká je situace. A ještě furt si nenašel holku, aby reálně jako dával titly, které jsou aspoň trošičku vhodný na někoho, kdo někdy měl v konverzaci se ženou, jo. Takže já jsem to zjistil až někde v pět odpoledne a poslal mi asi šest z vás na Instagramu zprávy od kamo, co to je za title posledního videa, to je extrém more, až po Dobrý bro, tohle je jako borderline pedo, tohle bych fakt nevydával v době, kdy, jako je, kdy se řeší dok. Každopádně, WarTamer to změnil, ten název videa, takže ten název videa byl asi dvě hodiny. A sám od sebe to zněl na základě toho, že i komentáře pod tím videem byly jako, že ok kámo, tohle zněj nebo letíš, jo. Ten komentář, komentář, respektive teda ten původní title, začínáme z Ostra, byl Veronika Foxy žhavá jako 15-letá holčina po naroskách. Já jakmile jsem to viděl, že mi to někdo poslal do Instagramu, tak mi bylo jasný, hm, dobrý, budeme si muset promluvit. Budeme si muset promluvit. Po dvou hodinách to změnil na něco, co je furt teda samozřejmě sexuální, což zrovna u té jako tak nějak, jako se očekává ale, ale už to jako je to. Nicméně jako použít takovýhle ten title v týdnu, kdy vlastně jako největší světový drama na Twitchi je doktor Disrespect, který psal 17 letý oce, nebo nevím, jestli se potvrdil ten věk, je jako extrém. A byl by to extrém, byl by to jako extrém, jakýkoliv vlastně jinačí jako týden, nebo měsíc, nebo rok vydat takovýhle title. Takže jsem Mortimer, řekl jsem mu, hele, tohle stojí jako naposled, To stojí naposled, co vydáš takovou jestli reálně jako má, jestli má Wartamer potřebu psát tyhle ty jako, já nevím, borderline, prostě jako pedobating, fakticky jako názvy, který z něj, kdyby je psal někdo, kdo fakticky jako v životě nemluvil s ženskou, Hele, sorry, ale jako budeme se muset jako rozloučit, fakt se budeme muset rozloučit. Že to je poslední varování a dělám ho tady veřejně, po tom, co jsem mu psal, OK? Abyste věděli. Abyste jako věděli, že o tom vím, že se tyhle věci dějou, jo? a fakticky, když nebudeš vědět, jestli to je přes čáru, tak mi to pošli, já se na to podívám. Ale tohle je extrém. Tohle je fakt extrém a nechci s tím být asociovaný. To video už je dávno změněný, co se týče titlu, ale jestli ještě někdy vyjde něco podobného, hej, dejte mi vědět. Dejte mi vědět a já doufám, že to nebudu muset řešit. Fakt doufám, že to nebudu muset řešit. Takže, to je první věc. Drama číslo jedna hezky to je jako postupně, postupně to seřezáme, jo, postupně to se řezáme. To je první, jo, to je první. Ještě bych zkontroloval na, další název na Foxovu, jestli je v pohodě. Minuty, ty, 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 si prostě, ty si sám postavíš ty vidle. Veronika Fox je celá žhavá, hlavně její půlina. Okej, okay, to jako by legitimně říká v tom videu, to jako o svojí vagině mluví, to je, okay, název je v pohodě. Je tak hladová, Vojto, a jsem tam já. OK, do, to je jako, dobře, E, jako, dobře, to je ještě jako, když tam není u mě v, v bublina, ve který je smlsnul bych si na týdle. tak si myslím, že jsme asi v pohodě. Kožíšek vyprášil, tak to bude jako extrém. Tak, to je první drama, ok? To je první drama, který máme hotový.